Takže ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska to je další petek, tentokrát s naším novým pejskem, kterého jste ještě nemohli vidět v žádném videu, a tak vám ho dneska teda rovnou představím. Otázky mám stejné jako u předchozích psů, jelikož mi to přijde jako takový zrovna dobrý výběr. A první otázka je teda, jak se jmenuje? Jmenoval se tak, když už jste ho kupovali, nebo jste mu jméno zvolili vy? Jmenuje se Art, už se tak jmenoval, když jsme ho kupovali. Původně jsme přemýšleli, že bychom vymysleli nějaký načí jméno, ale nějak jsme se nemohli na tom shodnout, tak jsme mu nakonec nechali Art. A mně se to asi líbí z těch, co jsme vybírali, stejně nejvíc. Je to pes nebo fena? Myslím, že už z jména jde poznat, že to je pes. Kolik mu je? Art je ještě mimino a je mu necelý půl rok, narodil se nějak ke konci ledna, tuším 20. nebo něco takového, takže ještě mladěs opravdu. Je kastrovaný? Kastrovaný není, ale to nebyl ani šempík, ani kevíšek. Bohužel kevíška jsme nakonec museli nechat vykastrovat kvůli zdravotním důvodům, ale jinak bychom je nenechali ani jednoho kastrovat, takže Art je zatím taky normálně nevykastrovaný, ale když by se naskytly nějaký zdravotní problémy, tak by se to samozřejmě udělalo, ale jinak to nemáme v plánu. Jaké rasy a má papíry? Art je čistokrvná tibetská doka, takže papíry má, pochází z chovné stanice Bao Salu a je z jejich prvního vrhu. Co umí za triky a povely? Art neumí skoro nic, umí sednout, dát pás, občas si lehne a občas přijde, ale to je taková spíš náhoda, protože to jsme nedávno někde četli, nebo někdo mi to říkal z rodiny, teď nevím přesně kdo, ale nějaký knížce bylo napsáno. Pokud chcete psa, který poslouchá, tak si nepořizujte tibetskou dogu. Jsou tím známý, tibetská doga, prostě pokud chcete fakt poslušnýho psa, tak tohle si nepořizujte. Poslechne vás to jenom když chce, ať s tím chodíte kam chcete. Měli jsme už jednu a chodilo se s ním i na cvičák, ale vůbec to nepomohlo. Prostě ta rasa takováhle je a nikdy moc poslouchat nebude, takže nemá ani smysl ho něco závažnějšího učit. Stačí, když aspoň nějak poslechne a sednou teda zvládne na 99%. Jaký má vztah ke koním? Tak my Arta ještě moc ke koním nepouštíme, jak je malý a neohrabaný, tak ještě si úplně neumí na sebe sám dávat pozor, ale už se začíná tak nějak koukat, aby nešel úplně k tomu koni. Třeba čertíka, když ho pouštíme sem normálně na zahradu volně, tak on k němu občas jde, ale drží se nějaký odstup aspoň, ale jinak ho ještě k němu úplně nepouštíme, aby se mu něco nestalo, protože známe Kalíčka, ten by náhodou ho chtěl prohnat a on jak prostě neví, co má dělat, tak aby se mu ještě něco nestalo a Kali mu neublíží úplně záměrně, ale prostě si chce hrát, takže zatím se drží v odstup, ale přímo nějaký vztah k těm koním ještě nemůže mít, když ho tam nepouštíme pořád, no. Jeho oblíbená činnost? Jako každá tibetská doga miluje hlídání, to jsou prostě psy určení ke hlídání a opravdu, jakmile se prostě dolehne něco, tak vystřelí nejlépe, začne štěkat nebo něco, prostě hlídá, takže to je jeho velice oblíbená činnost. Pak si hrát a taky spát. Jídlo ho taky baví, ale myslím, že to není až tak ta úplně nejoblíbenější činnost. Nejoblíbenější pamlsky. Já úplně nevím, co všechno jsme mu už dávali, protože my máme nakoupený nějaký různý ty ňamky, ale vím, že piškoty a zatím, co všechno jsme měli, tak to žral. My máme většinou od každého druhu toho víc, takže nevím, co všechno už opravdu dostával a nedostával. Ale zatím žral všechno, takže nevím, co má úplně za nejoblíbenější podmlesky. Piškoty má rád, to je jistota. Jaká je jeho povaha? Jak už jsem tak naznačila, tak je to prostě klasická tibetská doga. Když vás nechce poslouchat, tak prostě dělá, že vás neslyší, přitom je moc dobře, víte, že vás slyší. Když už vás chce mít u zadku, tak vás má neskutečně u zadku. To je prostě takovej totální ignor, neskutečný. Prostě že myslím, že žádná jiná rasa psa to neumí tak dokonale jako tibetský dogy. A jinak je to teda fakt skvělý hlídač, to opravdu je. A je to puberťák, no, zkouší se, co může, takže občas to přežene, ale to se mu samozřejmě musí ukázat, že takhle to nejde, protože co potom budeme dělat, až bude mít třeba 60 kg, což do toho může vlastně dorůst. A bude to docela velký hovátko, tak musíme nastavit nějaký hranice, aby nám prostě potom něco neudělal, když by se rozvášnil najednou víc. Ale jinak je to prostě skvělý pes. My jsme tibetskou dogu chtěli z toho důvodu, protože už jsme, jak jsem říkala, jsme ho jednou měli a jsou to prostě skvělý psy. A Akila se otáčí až někam, nevím, tam se vždycky takhle vykloubí úplně.
Takže za mě je to fakt jako skvělej pes. Byli jste s ním na nějakých soutěžích nebo plánujete jít, agility, výstavy a tak dále? Nebyli jsme s ním na žádný soutěži, byli jsme se podívat na výstavu jenom, kde byly jeho sestřičky, takže jenom, aby se socializoval a zároveň jsme se podívali, jak vyrostly ty jeho ségry. Ale jinak ještě nikde nebyl. Možná, jenom možná někdy do budoucna bychom udělali, nebo šli na nějakou výstavu, aby se uchovnil, ale to ještě není jistý a asi spíš ne. Takže nic v plánu teď momentálně ani nemáme. Tak a poslední otázka, jaké má přezdívky? Artovi říkáme Artula, Artík, potom když nás naštve, tak je to Atar, anebo odvozeniny od tohle slova. A potom mu říkáme Doga nebo Tibeťák, což je samozřejmě odvozený od té rasy. A to je jinak asi všechno, ono toho je docela dost, takhle si úplně na všechny nespomenu. Každopádně takový ten základní výčet by se asi stačil. Tak a to bude pro dnešní video teda všechno, doufám, že se vám Artík zalíbil. A on se tady natáhnul zase, klasika u něho. Doufám, že se vám teda video líbilo, příště bude už něco s koňskou tématikou. Chtěla jsem vám ho představit, že přece jenom se v některých videích určitě bude ukazovat, tak abyste věděli, o koho se vlastně vůbec jedná. No a to bude tady pro dnešní video vše a ahoj u dalšího videa.